Ahoj, já jsem Patrik Fiala a natáčím o zajímavých nemovitostech. Dnes si porovnáme tři různé byty v Praze. První bude ve starším činžovním domě, druhý pak postavený po roce 2000 a nakonec úplnou novostavbu. Podíváme se na plusy, mínusy a vše, co by vám předkoupí mohlo pomoci. A abychom měli relevantní informace z praxe, pozval jsem si sem řemeslníka Toma Brzobohatého, který nám na nemovitosti ukáže trošku jiný pohled. Čau Tome. Čau Patriku. Díky, že jsi dorazil. Já jsem vybral rodinný byty třeba na Praze 5, je to vlastně úplně jedno, na Smíchově v nějakém okolí. 3 plus 1, 3 plus KK, to si myslím, že jsou ty dispozice, minimální dispozice, které asi tak jako rodina hledá. Začneme tím úplně nejstarším bytem. Je to byt 3 plus 1 o velikosti 83 metrů čtverečních za 8 milionů 800 tisíc korun. Prodej bytu se dvěma novými lodžiemi u přírodní památky Skalka Smíchov. Byt, který nepotřebuje žádné investice. Pojďme se rovnou zastavit tady u té věty. Byt nepotřebuje žádné investice. Když už vidím, že tam někdo tohle píše, tak už i pro mě je to vykřičník, tak jako je v tom inzerátu. Ještě je strašně důležitý říct, kdo to bude kupovat a jaký má potřeby a nároky na to bydlení. Může to koupit někdo, kdo to nechá v takovém stavu, jaký to je a vyhovuje mu to. Ale může to koupit někdo, kdo to celý překope a celý to zrekonstruuje. Takže strašně záleží na tom, kdo to koupí. Na první pohled musím říct, že investice tam asi jako nebudou. Ten byt je funkční. Domy stavěné své pomocí. Co si pod tím mám představit? To znamená, jako, že ten dům nestavila žádná jako profi firma, ale stavili si ho tenkrát ty majitele jako své pomocí. Podle fotky to bude si myslím, že rok nějaký 1970, něco takového. Své pomocí to všichni asi víme, co je. To je, když někdo si koupí nějakou nemovitost a ten, kdo si ji koupí, tak si ji i dělá fyzicky. Koupí si cihly, koupí si materiál a prostě jde to fyzicky udělat. Já si myslím, že tady je to třeba myšlený tak, že se to stavilo tak jako posoucecky, jako co dřív bylo za materiály, co kde se ušušnilo, takhle se to nějakým způsobem lepilo. Tak tohle si myslím, že myslí tím sebepomocí. Pro mě by to bylo jako takový trošku red flag, takový výkřičník v rámci toho, v rámci té kvality. Kdyby se jako trošku bál, jestli tam bude dodržený nějaký standard. Tu stavbu nebo rekonstrukci tak může zkazit jak profík, tak svépomocník. Viděl jsem spousta prací, kde svépomocníci to udělali líp, protože to dělali pro sebe, než když to dělala nějaká firma. Těch případů je mraky, protože to dělali pro sebe. A teď je otázka, jak ten člověk, co to údajně dělal svépomocí, jak byl kvalifikovaný, jestli tam byl nějaký stavební dozor a tak dále. Určitě při prohlídce toho inzerátu to stojí se na to vůbec zeptat, co ti myslí, jak to je nebo není. No a co ty osobně si myslíš teda o tomhle bytě? Protože stojí 8 milionů 800 tisíc. Byt žádný investice asi nepotřebuje, potřebuje jenom nějaký ty drobný. Opravdu je to se tam nastěhovat a bydlet tam. Nevidím tam žádnej fail na první pohled. Tady třeba na téhle fotce tak jasně může tam být pro někoho nepraktická kuchyň. Jasně, není to zabudovaný sporák v desce, že jo, ale pořád je to funkční. Takže fakt jako záleží na těch potřebách toho, kdo to bude kupovat. Vypadá to, že tam jsou plastové okna, takže k nějaký rekonstrukci tam asi došlo. I ten balkon mi přijde podle těch fotek celkem nově udělaný, respektive určitě nebude jako původní. Ta dlažba i to zábradlí tam a vlastně to vypadá, že i možná tam došlo k nějakému zateplení. Pojďme se podívat na druhý byt, který jsem tady vybral. Ten je o dispozici 3KK, 79 metrů čtverečních, takže o pár metrů míň, ale srovnatelný, a ten už je za 11 690 000 korun. S tím, že tenhle ten je postavený v roce 2008, to znamená, jsme se tady na začátku bavili, jak tohle to vlastně pojmenovat, jestli to je jako ještě pořád novostavba. Je to po roce 2000 postavený, já bych to už nenazýval novostavbou, jelikož máme rok 2024, to znamená, že ten dům už se starý 16 let, ale pořád na dům to není hodně. Rozhodně ne, a rozhodně v tom roce 2008 už byly zase modernější technologie, modernější postupy, takže to bude mít úplně jinou kvalitu než třeba paneláky z 90. let, nebo konkrétně ten předchozí stavěný údajně svépomocí ze 70. let. A je třeba říct, že zase dneska jsme zase úplně jinde, ale tam se dostaneme, ale pojďme se podívat na to, jak to vypadá. Tak na první fotce vidíme celou tu stavbu, která za mě přijde celkem ještě jako moderní. Na to, že to je vlastně z toho roku 2008, tak mně to přijde OK. Samozřejmě za tu dobu už je vidět, že se tam sousedi vytunili ty svý terasy a balkóny různým způsobem. Měli živý plot, různý markízy, dokonce tam vidím i různý pergoly. Někdo má dřevěnou, někdo má hliníkovou, ale tomu se prostě člověk jako nevyhne, i kdyby to bylo sebe modernější a sebe novější. Když se ještě na tenhle bytový dům podíváte, tak už to není prostě klasický panelák, klasická kostka, už tam jsou nějaký prvky. A jelikož je to dům z roku 2008 a už je to nějaká doba a tady na té nemovitosti už se dá poznat, jestli tam byly udělaný dobře fasáda, ty prvky, nemáte to fakt jako hladký, jo? Máte tady balkon, tady jeden prvek, druhý prvek, je to prostě různorodý. Tak dát si pozor na to, jestli i zvenku to vypadá v pohodě, jestli tam není vypraskaná fasáda, jestli tam někdy nezatejká a tak dále.
To je jako docela dost důležitý a pak to může být do budoucna velký problém. Ty jsi zmiňoval zajímavou věc, u které bych se zastavil, a to, že v této době, v tom roce 2008, byly určitě lepší technologie, postupy, materiály, ze kterých se stavilo, než právě třeba v těch 70. letech, což mohl být ten byt nebo ten dům, na který jsme se dívali předtím. Je to pravda, že vlastně ty domy, které se staví dnes, jsou kvalitnější než ty, co se stavili dřív? Protože když se podíváme na starý pražský činžáky, jsou většinou cihlový a držej. To samozřejmě nemůžu úplně porovnat. Já můžu říct, že starším činžákům a cihlových bytech nebo domech tak mnohem méně praskají třeba fasády omítky. Ty domy jsou starý třeba stovky let, 30 let, 40, 50. Ty novostavby tak si dost často sesedají a už se mi stalo víckrát, že jsem prostě jel opravovat metr na dva metry omítku, která tam vypraskala, a bylo to prostě hromada sutí, která musela pryč a muselo to celý naházet. Bylo to třeba 2 roky, 3 roky stará novostavba. Ano, ty postupy třeba dřív byly horší. Na druhou stranu dneska je ta doba zrychlená. A co ještě potřeba dodat, kdo a jak se to staví, jestli je to jako rychle na biznis udělat to, nebo někdo to dělá prostě kvalitně, pomalu. Dřív ty domy se nechávaly i třeba přes zimu vymrznout takzvaně, aby ty omítky že opak nepraskaly. Dneska už to nedělá, dneska už je to jako bum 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 rychle. Pojďme se podívat na další fotky. Tady na těch obkladech a na té dlažbě, tak je jediný dobrý to, že jsou měkký a dobře se do nich vrtá. Dneska ty dlažby, co se dělají, tak jsou centimetrový, respektive 0,9 cm. Neodštípávají se, jsou tvrdý, když to chcete provrtat, tak potřebujete fakt speciální nářadí. No mě osobně, když se na to podívám, tak mi ten interiér přijde nemoderní. Stěny vypadají, že budou asi bílený, možná je tam někdo teď jako vymaloval, to je jako v pohodě. Plastový okna, tam se toho taky moc nezměnilo, já bych asi nechtěl ty žaluzie, ale to je věc jako vkusu. Ta podlaha a ta dlažba extra v té kuchyni mi přijde jako extrémně zastaralá a je to asi jasný, je to 16 let, takže není se čemu divit. O tom vůbec žádná. Na druhou stranu píšou to, že je to z roku 2008, sedí to a takový dřív byly interiéry, takže já s tím nemám problém. Mám problém, kdyby mi tam někdo napsal, že je to po rekonstrukci, tak s tím problém mám. Tohle pohled z té druhé strany, tady je vidět, že je tam nějaký balkón, možná terasa, která je vlastně i za roh. A přijde mi, že tam je dost světla. Nejsou tam sice teda jako francouzský okna až k zemi, ale to taky možná odpovídá tomu roku, že dřív se to asi nedělalo tolik jako dnes. V tom roce 2000 na 2008 tak začaly se dělat moderní otevřený prostory, kde máte větší okna, skoro až dolů, otevřený prostor, tak aby to nebyly ty králíkárny nebo stísněný prostory, to už tady je vidět. Je strašně super, že už v roce 2008 se používali ne ABB Tango, ale dal tady někdo Schneider zásuvky a vypínače, a Schneider Unika se to jmenuje. A není tam ABB Tango, to je super. Když byste tam šli na tu prohlídku, tak si dejte pozor na to, jestli tam není nikde odchlíplá dlažba, nebo jestli tam nikde nezatejká. Je to pak jako hrozný problém a je to poměrně drahý to pak opravovat vzhledem k těm vrstvám, vykopat to, dát hydroizolaci, znova dlažba. Nesmí tam být klasický lepidlo, musí tam být mrazuzdorný, docela odolný a tak dále. Na druhou stranu ty jsi říkal, že ta oprava může být drahá, ale co já vím z vlastní zkušenosti, tak tyhle ty prostory jako balkóny, terasy, předzahrádky a takhle jsou často braný jako společný prostor, že ty máš nějaký výhradní užívání ve smlouvě, v té kupní smlouvě toho bytu, ale není to fyzicky tvoje. Takže papírově vlastně, když se tam něco pokazí, tak by to mělo platit SVJ, respektive celý barák. Většinou to tak je. Na druhou stranu, co když to SVJ bude mít nějakýho předsedu, který úplně nedobře hospodařil a nebude mít prachy, vám tam bude zatejkat. Když byste něco takového kupovali, tak si ověřte u SVJ, jestli ten majitel, ten aktuální majitel toho bytu, jestli nemá dluh vůči tomu SVJ, protože pak jak to koupíte, tak to budou vymáhat po vás. A tak je vlastně dobrý asi zjistit to, co jsem říkal já, jestli ta terasa, ten balkón je opravdu váš, třeba papírově, protože když to někdo kupoval, tak si mohl třeba vyjednat nějakou výjimku a mohl si to nechat napsat přímo jako na své osobní vlastnictví, ale tím pádem pak právě veškeré opravy půjdou za ním. Většinou u takovýchhle nemovitostech z tohohle roku tak bývá kolem vany ten silikon už plesnivý. Tady buď se o to fakt jako pečlivě starají, je ta koupelna dobře vytraná, anebo to před prodejem dali zrenovovat. Jo, já jsem si všimnul a toho se často všímám, že vlastně jako není standardem, že ten žebřík, to topení, kam většina lidí dává sušit ručníky, tak je opravdu napojený na vodu a není tam žádný jako elektrický přímotop, což když někdo používá pravidelně, se mu může trochu prodražit. O čem jsme nemluvili, tak je ta laminátová podlaha. Tady ta laminátová podlaha začínala v roce kolem 2000, začínaly to mít oby, Bauhaus a tak dále. Byl to hrozný hit a všichni to kupovali ve velkým. Když se na to podíváme samozřejmě
dneska po těch letech, tak je to totálně nekvalitní věc. Laminátová podlaha se používá i dneska, s tím, že asi pravděpodobně budou možná nějaký jiný materiály, možná lepší, možná dokonce i úplně stejný. A my dokonce, když jsme si my kupovali náš byt, tak nám developer dával na výběr, jestli chceme v základu, kterou máme v ceně, tu laminátovou podlahu, anebo jestli si chceme připlatit za vinyl. A nakonec jsme se rozhodli po nějaké společné debatě, teda, že si připlatíme za ten vinyl. Myslím si, že to byl jako velmi dobrý krok, protože máme psa. Ten vinyl je mnohem tiší, když potom pes chodí s těma drápkama, tak vlastně jako skoro nic není slyšet. No a pak potom laminátu je to, jak když klepeš kladívkem do stolu. A taky si myslím, že ten vinyl je takový jako měkčí, kvalitnější, líp se potom chodí a je taky lepený. Ten vinyl máme lepený, to znamená, že se tam nemůže stát nic, jako že by se ti to rozlezlo, tak jako se občas stává, když si někdo dělá plavoučku doma sám. Tak tomu doplním, to je super, že to říkáš, protože rozdíl mezi laminátem a vinylem je ještě odolnost na vodu. Když do laminátu rozleješ vodu, tak nabobtná. Když do vinylu, tak ten to úplně vydrží v pohodě. Tak se tomu říká plavoucí podlaha. Když budeš v kuchyni řezat něco nožem, spadne ti na zem, uděláš tam díru a jelikož máte lepenej, tak si vezmeš nůž, vyřízneš jeden plát, dáš ho pryč a nalepíš tam novej. Což u téhle laminátový, která má zámky, prostě neuděláš. Musíš to rozebrat někde od kraje, kde se to pokládalo. A ve finále pak v podstatě je celá podlaha na výměnu. Protože když to začnete rozebírat, tak si zničíte zámky. Co je super, že tady je samostatná toaleta se svým vlastním umyvadlem. Vypadá to, že tam jsou prasklé lžičky, co? To je zajímavý na takovémhle místě. A to asi vypadá jako fakt jako prasklina, ale zajímalo by mě, jak se tohle stalo. Když tohle to budete kupovat, tak když vám tam developer nebo ten, kdo to prodává, nenechal náhradní dlažbu, tak budete mít pravděpodobně problém sehnat tu stejnou. Dobře, tak to jsme v rychlosti projeli. Pojďme se podívat ještě na ten třetí dům, což je úplná novostavba o dispozici 3KK, velikost 76 metrů čtverečních, opět Praha 5 Smíchov a tenhle ten je z těch třech, co jsme se dívali, nejdražší, 13 692 615 korun. První fotografie je teda terasa s dřevěnou podlahou. Tady z hlediska řemeslný bych šel potom, jestli se to musí udržovat, jak často, když si někdo koupí takovýhle byt, tak asi předpokládám, že nechce nic dělat na tom bytě a chce tam prostě jenom bydlet a používat ho. Je to obsáhlý téma a pojďme dál. Tady na té fotce můžete krásně vidět, jak jsme z roku 1970, to byl ten první byt. Pak rok 2008, druhý byt, tak jsme najednou tady. Zvětšují se okna. To mi z toho plyne na první dobrou. Je to útulnější, ale otevřenější, vzdušnější. Jasně, jde taky o to místo, že jo, tady je nádherný výhled. Topení v podlaze, kolektor. Podlaha si myslím, že bude určitě dřevěná. U té dřevěné podlahy dejte pozor na to, když budete mít psa. Dřevěná podlaha je relativně měkká, není tak odolná jak vinyl. Neklouže sice tak, ale fakt jako když vám tam něco spadne, nebo židle a tak dále, dělá to tam rejhy, drápky, pozor na to. My tenhle ten podlahový kolektor máme taky doma. Z hlediska údržby je to velmi nepraktické, protože prostě do toho padají nečistoty, ještě když máte psa, tak je to plný chlupů. Ten náš je tak jako nedobře dělaný, že vlastně tam nelze nikam strčit tu hadici od toho vysavače. Taky ty ventilátory jsou celkem hluční. Oni mají takový jako nějaký mod, že ono to jako tak jako se točí a jenom to rozhání to teplo. A když to po nějakou dobu, aspoň ten náš termostat to tak má nařízený, že po nějakou dobu, když nelze dosáhnout té požadované teploty, tak oni se prostě roztočí na takový jako turbomod. A je to celkem hlasitý, že to může někoho třeba, když tam bude sledovat televizi, rušit. Co je za výhodu, když má doma člověk rekuperaci? Rekuperace, když máš nějaký byt nebo dům, tak ti vymění vzduch v tom celém bytě, což znamená, že nemusíš větrat. Ten vzduch ti to i ohřeje. Ty v tom bytě nemusíš přijít k oknu, otvírat a pouštět si tam ten studený vzduch. Tak, na další fotce můžeme vidět půdory z toho bytu. Tady se nad tím někdo trošku zamyslel, na rozvržení těch pokojů. Jsou tam uložené prostory, počítá se s tím dopředu. Tady si můžeš všimnout, že ta zeď je prostě takhle vykrojená, aby ty skříně byly schovaný. Nic ti tam nevyčnívá do toho prostoru, kde chodíš. To je super. Další super věc je, že ten záchod je zvlášť. Je spousta novostavby z roku 2023, který nemají samostatný záchod. A na další fotce je vizualizace, ta nás vlastně moc nezajímá, protože to, jak si to tam člověk zařídí, tak je čistě na něm a je to spíš jenom pro představu, jak by to mohlo vypadat. Všechno to záleží pak na tom, jaký standard zvolíte, jaký na to máte budget a jaký máte vlastně vkus. Tohle si troufám říct, že je taky vizualizace, protože to je to asi, jak to developer prezentuje na svých webových stránkách, jak to vypadá. Na to bych se úplně nedíval, protože naše vizualizace domu, jak by bude vypadat jednou, byly úplně jiný od toho, jak to pak vypadalo v reálu. Protože my třeba před naším domem máme takový jako velký vodní příkop, to je na vsakování dešťové vody. A byl tam na té vizualizaci jako rybníček. Takže my jsme si celou dobu mysleli, že tam bude jako krásný rybník. A když jsme se právě při té prohlídce ptali na toho člověka, jo, tady bude ten rybník, ne? A on říkal, jo, když bude 14 dní v kuse pršet, tak možná jo.
těmhle těm vizualizacím, které vidíte na webu od developerů, bych úplně nevěřil. No, ty jsi tam chválil to, jak je tam vykouslá ta stěna na tu vestavěnou skříň. Já když se teď podívám na ty dveře, jak jsou otevřený, tak když tam bude ta vestavěná skříň, tak logicky tuhle ty dveře nebude možný tolik otevřít. Je to dost možný, já bych tam chtěl být jako být osobně a vyměřit si to, protože teď, když tady vidím, dáš tady tu skříň, tak kolik tady bude zase ten průchod? To budou dveře nějaký 70, 80, tak aby to bylo jako komfortní. Nevím, jak je to tam konstrukčně, jo? Viděli jsme jenom půdorys, který nebyl oficiální projekt. Byl tam nakreslený půdorys asi pro potřeby tady toho inzerátu, ale šlo to třeba řešit dveřma do pouzdra, do zdi, zasouvacíma. Pokud si vybíráte byt od developera v nějaký rané fázi, tak lze takovýhle věci si za ně třeba připlatit nebo se nějak změnit. Ale samozřejmě pak, když už kupujete dostavěný dům, tak těžko tam takovýhle stavební úpravy budete dělat. Vstupní chodba. U těch dveří nejsou to klasické dveře falcové, jsou to bezfalcové, což znamená, že tu zárubeň z jedné strany máte totálně rovnou. Nebývá to úplně standard, takže tady asi taky jako připlatili. Škoda, že nemají sladěný ty kliky. Tady vidím vstupní dveře, kde ta klika je černá a ten zbytek je nějaký chrom nebo něco takového. Ale je to jenom taková maličkost. Je to novostavba, to znamená, že tam je příprava na kuchyňskou linku, ale ta kuchyňská linka tam není. Je to věc, kterou si musíte kupovat sami. Bude to stát pravděpodobně kolem 200-300 tisíc. Samozřejmě jsou kuchyně za 800, ale dejme tomu nějaký průměr. Vás bude čekat stavební příprava. Budete muset rozvést si vodu na míru té kuchyně, co chcete, elektřinu a i vzduchotechniku. Mnohem větší logiku mi dává, když to ten developer ukončí takhle a vy si to pak jako na míru uděláte podle sebe, než když on to tam roztahá celý a pak to musí znova upravovat. Pamatuješ si, kolik jste zhruba dali za stavební přípravu na kuchyň? Myslím si, že nějakých necelých 30 tisíc. Nějak tak, 28, něco takového. Ta cena samozřejmě podle velikosti, ale zhruba je to 20 až 50 tisíc. Průměrně zase beru. Jo, my máme jako extrémně malou kuchyň, takže myslím si, že my jsme v té dolní hranici. Tak na další fotce vidíme koupelnu, velkoformátová dlažba, dneska jako moderní, hezký. Co cením? Dvě umyvadla. A taky cením, že tam dali nějaký jiný design toho žebříku než ten klasický, co jsme viděli vlastně na tom předchozím a který vidíte asi jako v 90% bytů. Mě strašně baví, že tam někdo dal umyvadla, ke kterým jde dát ze spoda skřínka. Že nemusí měnit ty umyvadla za jiný, ale to jsou umyvadla, které mají ze spoda takovou maličkou drážku a vy k tomu můžete koupit skřínku a jenom ji tam přirazíte. Věc další, když vidím ty bílé spáry, tak doufám, že tam dali epoxidovou spárovačku, protože ty bílé spáry po měsíci, po půl roce, tak bílé spáry nejsou bílé spáry a jsou takový šedý. Když tam dáte epoxidovou, tak na tu třeba můžete vylejt kafe, víno, cokoliv a ta to do sebe nevsákne a je furt stálá a bílá. To není sprcha, ale je to příprava na sušičku a pračku. Když se sem budete dávat pračku a sušičku, tak si kupte ten set, který je vlastně na kolečkách, na to dáte pračku a vy to zvednete takovými opáčkama a zasunete to tam celý. Ale co mi vždycky přijde vtipný a taky jsem to viděl už u několika novostaveb, oni ti tam udělají dvě zásuvky, to znamená, že automaticky příprava na sušičku i pračku, ale ten odtok, ty si musíš koupit zvlášť to kolínko, který bude se dvěma nožičkama, se dvěma kolínkama, tak abys tam mohl napojit na ten otok přímo tu sušičku i tu pračku. Jako pro ně by to bylo jako 20 Kč navíc. Je to úplná maličkost, ale přesně si vždycky říkám takovou jako věc, která by reálně pro ně ani nebyla žádný jako náklad navíc, že ti tam dají jako dvojkolínko. Tím jsme si projeli ty tři nabídky, zabralo nám to trošku víc času, než jsem předpokládal. Každopádně já tady mám jako několik obecných dotazů, které se vztahují právě k tomu tématu, když si někdo vybírá takovýhle byt. Na co by si měl lidé obecně dát jako předkoupí pozor? Když si budete vybírat nějakou nemovitost, tak byste tam měli přijít a mělo by to na vás jako dejchnout jako takový ten pocit, jo, to je to místo, kde se nám to líbí, kde chceme žít. To je o tom prostředí. To je o tom prostředí, jasně. Já myslel spíš z toho pohledu tebe, jako řemeslníka, plísej na zdech, když, nevím, si přebíráš novostavbu, tak jestli, já nevím, ti držej dveře třeba pořád otevřený, jestli nejsou křivě udělaný a tak dále. Takový ty věci, které by si měl udělat, taková ta kontrola před převzetím bytu, ať už od developera, anebo případně, když je to něco staršího. Tak to je fajn si tam vzít člověka, někoho, kdo tomu rozumí, kdo se tomu věnuje. Stojí to sice pár tisíc, nevím, třeba 10, 20 tisíc, ale ušetří vám to pak ve finále hrozně jako nervů a starostí. Případně pak můžete vyjednávat o nějaký slevě, když tam něco najde. Co je totální základ, když kupujete nějakou nemovitost, taky aby do toho neteklo, aby tam nebyla vlhkost. Když si budeš vybírat ty byt, budeš se dívat na novostavby, nebo na to, co jsme se tady dívali, na nějaký ten mladší dům, na tu starší novostavbu, třeba kolem toho roku 2008, a nebo by se radši sáhnul po nějakým jako starým činžáku cihlovým. Z těch tří, co jsme tady vybírali, tak samozřejmě nejvíc zaujal ten nejdražší. Ale když bys mi dal vybrat z celého portálu S-Reality, tak bych si chtěl koupit určitě starší. Vím, že bych si to zrekonstruoval zkrátka líp, domyslel bych si to celý. Ale to bereš jako z pohledu řemeslníka, že si tam jako 90% uděláš sám té práce. Jo. Ale lidi, kteří
nemají tu možnost, neumějí to, nejsou řemeslníci, neživí se tím, tak si tam budou muset najímat nějakou firmu, která jim to udělá. To znamená, že se jim to jako prodraží mnohem víc než tobě. Ty budeš platit jenom materiál a budeš vlastně pálit jenom ten svůj čas. Ale oni budou muset platit ještě nějakou firmu, což znamená pro ně ještě jako náklad třeba 50% navíc? Asi zhruba tak, ale tak pak bych se rozhodoval z hlediska toho, kolik na to mám peněz a jaká je nabídka na trhu realitním. To je jako taky. Můžeš mít třeba 14 mega a nebude se ti nic líbit, že jo? Takže dá se říct, jaký jsou plusy nebo mínusy novostaveb? Asi určitě vzhledem k materiálům, z čeho vůbec jsou ty domy postavený, ať už je to, já nevím, třeba ty konstrukční věci, ať už jsou to ty rozvody, kde jsou úplně jiný, já nevím, když to přeženu, tak protihlukový trubky na odpad. Proč bych si měl koupit novostavbu, tak asi v ten vzhled. Protože ty starší baráky, jak jsem říkal, byly to většinou nějaký kostky, nebyly tam žádný prvky. Ty novější bytové domy, novostavby, tak tam většinou jsou terasy, je tam řešeno nějaká i ta odpočinková zóna, což jsou balkony, terasy a tak dále. Jsou navrhovaný tak, aby byly moderní, otevřený, čili ten prostor není takovej jako stísněný. Velká výhoda si myslím, že je i parkování, protože jakýkoliv bytový dům se postaví, tak k tomu bytu musí být parkovací místo nebo dokonce i někdy dvě. Máš nějakou radu na závěr nebo něco, co si myslíš, že je důležitý, když si budou lidi vybírat svoje bydlení? Dejte hlavně na svůj pocit, jako když to budete kupovat, tak aby se vám tam fakt jako líbilo. Dotáhněte si vlastně ten svůj sen, to bydlení vlastní. Dobře, tak to byl krásný závěr. Díky ještě jednou tomu, že jsi dorazil, že jsi udělal na mě čas v rámci tohoto videa a doufám, že jsme tímhletím naším povídáním tady někomu třeba objasnili nějaký dotazy, který ohledně bydlení mohl mít. Díky za pozvání. Pokud se vám epizoda líbila, nezapomeňte kliknout na odběr a dát like. Pokud máte k tomu co říct, určitě se pochlubte v komentářích. Díky za sledování a u příští epizody. Čau.